Maďaři, Němci, stejně. Hey!
zaber, zaber! Dobře, dobře, to!
dobře! Dobře, Honzo! Oh!
Dobře! Ukážím. Thank you.
Thank you.
Františku, pojď. No, to mi zabalí. Čary, čary. No, vidíte, kdo to je. Dobrá. Já vás nebudu hlídat, jo? Pak si celý míče dostanete do kebule. Pojďte radši sem. Když tam bude hrát, tak pojďte sem, jo? Thank you.
100 a toho chlapu, jak dám hlavičku, tak chlapu vydáte. Jo. A ty si tam Thank you.
točíš s kopíčkem. Andy, pojď. Thank you.
Nech se to tam, nech se to tam.
Gracias.
Thank you.
Ráda.
myšky, proč tam mají branky? Zdejte kluci! Ale na ten tam dajte mi ty branky. Koukej
na obě strany při tom, při těch foulech to pískáš, vole. Thank you.
Odochýrme! Kolik je chce? Oh!
Thank you.
Ma che interruzione! Ma che interruzione!